A já si myslím, že tohle je změna, která se děje v celé té společnosti. Totiž, že čím dál tím víc rozhodování, který se děje, je založený právě na analýze dat. Už ne na nějakých teoriích, už ne na nějakých simulacích, ale na analýze velkých dat. A je to otázka nejen jako vědy, ale je to otázka prostě třeba celého biznesu. Dneska jako je samostatný vlastně data-driven business, to znamená business, který je postavený na tom, že analyzuje data a prodává výsledky té analýzy. To vede samozřejmě k další věci, a to jsem si touto taky hrozně uvědomil, že jak se před pár lety šachovalo s nějakým digital divide, to znamená s tím, že roste propast mezi lidma, který mají přístup nebo nemají přístup k internetu, a objevovalo se hlavně v souvislosti s třetím světem druhý termín, to je ten mobile divide, takže dneska de facto začíná data divide. To znamená snaha zavádět de facto společenskou nerovnost podle toho, jestli a jaký máte přístup k datům. A myslím to naprosto seriózně. A to. Samozřejmě musíte si, říkám, je to jenom kontext, nejdeme nějak zvlášť do hloubky. Pozor na čistá data. Tady je jenom takový zvednutý prst. Na obrázku je Immanuel Kant. Jo. Immanuel Kant je jeden z prvních, který velmi důrazně prohlásil, že to není tak, že byste měli nějaké čisté počitky a ve vaší hlavě se vám podle toho jako vyráběly představy, ale že vaše představivost zároveň formuje to, co z té reality vnímáte. Jinými slovy, nezapomínejte furt na to, že data jako nejsou žádný objektivní fakt, že data je prostě výraz nějakého aspektu té skutečnosti, o který se zajímáte. Je tady celá řada nástrojů od Google, ať už jsou to oblíbený Google Fusion Tables, což je nástroj podobný Excelu, ve kterém jste zvyklí pracovat, asi většina z vás, až na to, že do toho Excelu můžete nahrát 100 megový CSVčko a velmi rychle v něm vizualizovat, nebo můžete tam aplikovat třeba rozpoznání, automatické rozpoznání geoúdajů, takže můžete rychle generovat mapy z toho. Google Docs je klasický. Google Refine je nástroj, na který se trošku zapomíná. To je nástroj, který vám umožňuje čistit data. Nahrajete do něj Excel a můžete velmi elegantně čistit a grupovat. Yahoo Pipes uvidíme v rámci otázek, jestli bude k tomu možnost. A Many Eyes je software, na který se hodně zapomíná. Je to online nástroj pro vytváření vizualizací. Pravděpodobně z online nástrojů je to nejlepší nástroj, který existuje, je dělalo IBM. Je to online nástroj, můžete se tam zaregistrovat, nabízí vám mraky jednoduchých vizualizací. Když byste se podívali na nástroj OpenColor, to je tady zaplej v tom viewer módu, tak tohle je nástroj, který koupil Reuters, je placený Reuterem, a je to nástroj, který vám umožňuje poslat do toho počítače libovolný text v angličtině. Můžeme se nějaký zkusit vzít. A on se pokusí strojově rozpoznat v tom textu, jaký jsou tam entity. To znamená, jestli jsou tam nějaký země, jestli jsou nějaký politici, jestli je tam nějaký biznis. A tohle se vám pokusí strojově vrátit zpátky. Jo? Takže můžeme vzít nějaký text o harassmentu, je tam nějaký politik, je tam nějaký citace, tak to můžeme zkusit vzít. Já přiznám se, že tohle to dělám live, takže nevím, co nám to vrátí. Tohle je jenom viewer, to samozřejmě můžete volat počítačově. On to teďka to proanalyzuje a vrátí nám a vidíte, že se pokusí identifikovat nějakou aktivitu, pokusí se tam najít nějaký názvy prostě podniků a tohle vám strojově vrátit. Jinými slovy, vy máte zadarmo prakticky k dispozici v tom anglickém světě takovejhle nástroj, do kterého, když už získáte ku příkladu přepisy, dobře udělané přepisy projevu poslanců, tak to tam můžete prohnat a on vám to vrátí zpátky nějakým způsobem kategorizovaný. Mapa pump, který dostali pokutu od kontrolního úřadu za to, že čepovali blbě palivo. Jo. Ta čojka vydala ten seznam překvapivě, ne v PDFku, ale v Excelu. V PDFku to je specialita jiných. A teď byla otázka, jak to nanést rychle na mapu. Tohle to nanešení na tu mapu trvalo celkem 15 minut
a bylo právě provedený díky těm Google Fusion Tables. To, co je zajímavé na tom, že vám umožňují přes to CSVčko nějakým způsobem jako vizualizovat nebo ho dál zpracovat. Jako asi všichni znáte to, že při hledání na Google můžete používat třeba takové věci jako omezení na typy dokumentů. Jo? A všichni asi tušíte, že když zadám rozpočet a zadám ExtXLS, tak se mi vrátěj jenom jakoby domény, jenom dokumenty, které jsou XLS. Jo. Když už tam máme strukturální fondy, tak bychom to ještě mohli třeba omezit to hledání na site mv.cr, ne, že bych to viděl stejně, ale jenom mi to přijde jakoby jednodušší. Jo, takže teď se nám vrátili všechny jako dokumenty, prostě, které jsou na stránkách ministerstva vnitra, jsou v Excelu. Tohle je vlastně data provider, který vám umožňuje si kupovat data a prodávat. Je tam market, vy tam můžete uploadovat, přijít a říct, já mám prostě tyhle ty data, které jsem tady třeba vyskrepoval a vlastně moje práce na tom nějaká byla, tak já bych za to chtěl prostě $15 a někdo, to je super, já ty data od tebe koupím. Takže tam jde dokonce i data kupovat a prodávat a jsou tam všechny užiteční data, včetně výsledku baseballe za posledních 40 let. Chtěl jsem vyzkoušet, jestli funguje to předpovídání nezaměstnanosti podle Google. Já jsem o tom mluvil na tom, protože jen Bitcleanu. Existuje experiment, ve kterým existuje služba, která se jmenuje Insights Google, vám jsem napsal správně, nenapsal, tak počkáme, ono mi to opraví, to je velká výhoda pro nás dysgrafiky. A tohle je služba, kde můžete zadat třeba slovo práce a říct, že to chcete jenom u nás, to slovo práce. A ono vám to vrátí, když to zrovna funguje, nebo když funguje připojení, tak by nám to mělo vrátit graf toho, jakým způsobem lidi hledali práci za nějaký časový období. Jo? Teď myslím to připojení. Jo, teď by to mohlo jít. A tady v tom případě vy můžete si to stáhnout jako CSVčko, ty data. Jo, vidíte, tohle je... Tohle je ten graf vývoje práce, jakoby slova. A existuje na to hezký experiment, který dělali v Německu, kdy ukazovali, že jde podle toho, jak lidi hledají práci, predikovat dopředu, jaká bude nezaměstnanost v zemi. Protože většina lidí hledá práci o maličko dřív, než dojde na pracák. Zopakuju jenom to nejdůležitější. Data jsou dneska jako pohon té společnosti a jakýkoliv útok na ně je útok na tu společnost. Neexistují žádný čistý data. Jo, vždycky mějte na paměti, že jako ty data už jsou nějaká interpretace minimálně v tom pohledu, co vás zajímá. A za třetí, technicky můžete kdykoliv s tím začít. Nepotřebujete k tomu ani spoustu programátorského úsilí, stačí jenom malinko si sednout k jednoduchým nástrojům.